Yes, to jsem ještě nezjistil, co to je teda. Jsi už skákal, jo? Hele, máme korunku, jo? Pokud teď dáme win, tak dostaneš korunku, jo? Tak to asi ne, hele no. Ne, to dáme. Ještě s korunou. Letíš. No, ale tam letí týpci přímo. 1, 2, 3. Dobrý. Hezky. Dobrý, tak jsme u sebe. Fuf. Dík. Bacha. Týpek. Hezky. Ne, v pohodě. Jsem rád, že jsi ho zabil. Dodělej ho, ale spíš. Pamatuješ si ty časy? No. Tam mohli, když jsi zničil nad sebou jako toho času, takže ti to nikdo. Yes. Týpek. Dobrý. Mně došly teď už náboje teďkom, takže jsem se trošku lek. Yes, oni se nabíhají docela zoufalí. Yes, a já nemám náboje. Ale starou sezónu. Týpek. Další dead. A tam týpek měl korunku. To byli nějaký nejeťáci. My jsme zabili nejeťáky. Kubo, byl. Ale teď fakt. A já jsem za tebou. Nahoře. Já nemám nic. Minus. Jo, máš za dobrý. Fuf. Kámo. Tak teď jsi to zachránil. My ji máme už. Jo, ale my jenom. Já ti říkám, bacha. Já nemám nic. To je zapeklitý. Já jsem na hit. Hezky. Jako dobrá lokace, ale teda... Tady není nic. Já nemám do ničeho. Já tím... Ne, do shotguny tě ani nemůžu dát. Ne, můžu. Tady. Já nemám nic naprosto. Sorry, pojď sem. Promiň, já jsem... V pohodě. Počkej, já počkám. Tady ten workshop. Jaký workshop? Kamo, tohle z toho, já se pamatuješ, když to bylo za materiál, že se prostě třeba musel mít 400 kam. Yes. Jako nás zastavil radši už. Zastavil? OK, tak stavíme. Pojď sem. Ale vrána, to můžeš se střelit. Pokud je třeba fialová, tak ti z ní spadne fialový loot. Stejně jako, že můžeš tady řídit divoký kance a vlky. Hele, klíče. Když najdeš klíče, tak je určitě ber, protože my si tím pak budeme moct odemknout vlastně třeba zlatý nebo fialový zbraně, které my si pak vybereme.
Já ti dropnu jeden klíč. Jo, tady máš. To musím říct. Ečkem. On ti ve slotu ne... Jo, týpek. Nestřílej. First bullet in the magazine of your Pojď. upper, Ne, teď to nešti. Tady, Jakube. Ne, Tady, za busem. 43. ne. Děnok. Jo. Pojď. No jo. To si dřív vzpomínám, jak jsme furt hráli Team Rumble. A nebo squady a vždycky jsem umíral jak první. 100, kámo. Hele, tady máš brokovnici fialovou, jestli chceš. A tady máš shieldy na lůčce. Jo, ok. Já skočím zatím někam. Chceš, aby jsme jeli v růžovém autě nebo v taxíku nějakým? To je jedno. Tak berem růžový auto. Hele, jestli nám to takhle půjde, tak to vyhrám. Tak určitě. Bacha. 33, 101, 34 dead. Já jsem unavený jako sniper. Vůbec nevěděl. Ale úplně. Úplně. Jo, tady týpek. Minus 120 tam je. Já jsem, yes. A tamhle nahoře ještě další. 41. 22. Hezky. Kámo, já to takhle rozstřílím. Ježišmarja. Ještě zprava. Prava nebo zleva? Zprava. 36. 35. 35 crack. 35 do bílých už má. Už je low. Kámo, mrtvý jeden. Hezky. Hele, musíš to teď vydržet sám, já rožnou tady týpka. Je tu taky. Dead. Jeden. Did you help? Kámo, kolik máš životů, kámo, já vždycky kámo. 200? Můžu mít maximálně. Já A vím, a já mám třeba 120, 127 a oni. jo. Hele, pojď za mnou, my teď budeme moct mít lepší loot, jo. Nezabíjejí tady to NPCčko jinak. Kámo, 8 kilů. Hele, chceš brokovnici zlatou, fialový DMR anebo fialový to? Můžeš si tady z toho vybrat. To je, můžu to prokádu, nevadí. No, ne, nevadí. Jenom do toho strč ten klíč. Aha, já poodebíkám všechno. Takže jestli si něco z toho budeš chtít vzít, tak si vem. Dobrý, počítám. Hele, tady je velká dáme. Tu je. Excalibur. Pojď sem, Jacob. A pojď si vypít tohle. Jakou to má raritu? Kdo? To, co si teď ten Excalibur. Legendary. Tak, ty máš. Proč to dám? Já to nechci. Ale ne, to budeš na boost teďkon. To ti jenom boostne, to ti dá neomezený počet jakoby rychlosti, když budeš sprintovat. Nedá. Dá, musíš to vypít ale. Ale já mám jako tohle. Jo. Slap juice. Ten Já slep... mám jako, že když ten Excalibur si nechci. Ne, tak to ne, ten si Já taky ne. nechci. Já nechci ale. Co proti tebe? Je tam někdo u tebe? Ne. Já se vystavuju jen tak nahoru, abych tak měl jako rozhled. Ne. Bacha, střílel někdo, viděl jsem tady cápka. Ale nevím... Jo. Hází tady skladíme. 35.
Hezky, hezky. Ten bude najte, jo, bacha. 32, 65, 98, má jedno. Minus 79. Bacha. Jde to po nás. Stav. Tak, vykoukni. Tady týpek. Ne, oni odrazili. Dojíluj se. To nemám míle. Budu šíle. A musíme jít do zóny. Knock jeden. 24 bílý má. Je strašný crack. Hezky. Ale ty museli mít shieldy, ne? Ne, neměli. Já nemám šíle. Čekaj, já ti dropnu. Zóna, to je jedno, zóna. Ne, dobře, já ti dám zóně. Pojď, motorka. Tyhle, jak mám dám vždycky jako. Ale mě zase taky nevíš, tady. Tady zase. Ne, tady, Míčko. Vrať se, já tě obestavím. Dávej si. Tak jo, co uděláme na poslední, jo? Prostě ho zabijem, kámo. Ty jsi chytrej. Kámo, vole. Až jako fakt budeme nevídat, že udělám to, až budeme vyhrát, kámo, každou druhou hru. Hele, tady týpek. Tamhle týpek. Schválně, uvidíme. Jo, pojď do něj. Bacha, to je najeťák. Jedem normálně, jo. 20. Nechoď ho rašovat, jo. Pojď si přebrat high ground. My, když budeme mít high ground, tak on sem nikdy nedoleze. Zvlášť budeme muset jít do zóny, podle mě pak. Hele, jo, dobrý. Počkat, dávej si i bacha na záda, je možný, že vyleze i ze zad. Hele, bude muset jít buď nahoru, anebo zůstane dole. Když zůstane dole a vyjde mu zóna, tak bude možná outhealovat. Máš nějaký bandáže nebo něco? Bacha na raketomet, jo? Možná to uslyšíš, jestli poletí raketa. Já se tak mrknu, je možný, že je tady v boxu. Jo, je tam. Je tam, ale... Nechoď za ním, jo? Pojď spamovat, jenom třeba dojde na to a nebude moc nic dělat. No jistě. Pojď spamovat, jenom dojde na to. Protože jestli mu pak dojde matro, tak on se pak nevystaví nahoru. To neuteče. My takhle budeme spamovat, že ne... Kolik máš nábojů? Ještě s korunou. Tak, teď si můžeš dát emote a máš... Jo, ty ho ještě nemáš. Teď dostaneš i nový emote. Ty kráso.